bylo možná lepší, aby tam chodil Jirka Pospíšil, protože přece jen je ministra, některé věci je dobré, aby se zapracovávaly rovnou do ministerských plánů. Myslím si, že to kolektivní dílo, o kterým pan ministr hovořil před chvílí, to je skutečně kolektivní dílo celé vlády, není to věc jenom jednoho ministerstva. Já jsem rád, že na tom spolupracovala všechna ministerstva a dokonce před jarem si vzpomínám i sociální demokracie, která dneska tady zastoupení nemá, tak má velké programové věci a měli řady námětů, které se objevily i v tomto materiálu, ale abych se vrátil k tomu, k vaší otázce, tak já jsem se zkrátka do té skupinky přihlásil a bylo to úžasné spolupracovat s neziskovými nevládními organizacemi a s oběma komorami, nejenom americkou, ale i německou, dalšími, kteří už prostě tady nechtěli v naší republice podnikat, protože se jim nevyplatilo dělat křoví jiným místním firmám nebo jiným konglomerátům třeba i zvenku, které zaštiťovaly některé naše firmy. A prostě tím, že už buď by museli opustit naše území a zařadit nás, jak dneska pan profesor taky říkal na přednášce, někam mezi Burkinu Faso a Somálsko třeba nebo tam někam, nebo možná Peru ještě, tak pro jistotu to zkusili ještě. No. Tak my jsme to zkoušeli s nimi a povedlo se tam vytipovat, vyjmenovat, pojmenovat zřejmě takových 140-150 prvků, které jsou nejpodstatnější na to, aby když se odstraní, se ušetřilo co nejvíce peněz. Zadávání veřejných zakázek, ovšem zadávání veřejných zakázek, to je jenom možná procento, 2% z té korupce, o které se bavíme, i když samozřejmě asi se nejvíc týká financí. Já bych řekl, že horší je ta korupce, která se týká našeho zdraví. A nemyslím tím zdravotnictví, ale skutečně všechny ty prvky, které mají bezprostřední dopad na náš život, v naší společnosti. Někomu to přináší zdravotní problémy kvůli nervové soustavě, jiným to skutečně devastuje životní prostředí, ve kterým žijeme, devastuje bydlení v obcích. Všechny ty developerské společnosti, které staví velmi nekvalitně, hloupě, mizerně a na nejméně vhodných místech, ale právě proto, že si získají všechny možné ty městské architekty a městské rady v celé republice, tak nám vytváří prostředí pro život, které je šílené. A my se musíme celospolečensky připravit na to, že to, co dneska startují politické strany, je začátek, ale my musíme i vychovávat nejenom mládež ve školách, ale celou společnost nějakým takovým tím, i za pomocí možná médií, nějakým takovým tím systémem, nepadně komu padně, ale radši třeba nemyslíš, zaplatíš, tak nemyslíš, korupuješ, tak zaplatíš taky. Jako aby si lidi uvědomili, že na to nedoplatí jenom on, když ho chytnou, ale doplatí na to on, když korumpuje jiný kolem něj a on potom na to doplácí třeba i tím svým zdravím. To považuji za velmi důležité. Je dobré vědět, že někdo z ODS chce spolupracovat s neziskovými a nevládními organizacemi, protože jsou lidé z vašeho, řekněme, okruhu, kteří by řekli, že to je NGOism. Ale že my jsme zase lakomí, víte, a oni dělají zadarmo většinou a nadšeně, takže to je výhoda. Jo. No, takže to taky někdo pochopil. Eriko, vy jste k tomu chtěl něco dodat, protože jste se mi tak tady hlásil, pane Severo, nebojte se, dám vám taky slovo hned. Já jsem chtěl jenom využít toho, že pan senátor Bratský vlastně mi dobře nahrál v tom, jak jsem říkal, že je důležité, aby si ty strany uvědomily svou odpovědnost, protože to, co říkáte, zní tak jakoby krásně, že by to tady podepsal skoro každý, ale když říkáte, že developeři staví hrozný věci a ve městech, co se děje hrozného, tak ještě donedávna v drtivé většině těch měst, a je to nadále, jakoby vládne ODS nebo vládla ODS. To znamená, že když se něco takového dělo a děje a je to špatně, tak je nutné jakoby dodat to, že tam jakoby nese tu spoluodpovědnost za to. A jakoby dokud tam nebude to, my si to uvědomujeme, je to naše odpovědnost, my to změníme, tak potom to všechno zůstane u těch strašně hezkých řečí, které v poslední době my už máme nebo slýcháme tolik. Jo. Akorát, že ono potom vždycky těch nápadů je jak lavina a potom najednou začnete říkat, no ale jako tady ten nápad, ten to trochu brzdí a komplikuje, tak to radši neschválíme vůbec. Jako ideálně je to vidět na vždycky nějaký pokusu změnit třeba imunitu poslanců a senátorů. Vždycky je tam nějaké to ale. A ono je to, Eriku, mimochodem i u těch staveb konkrétní příklad. Teď se jedná o to, jestli splundrovat nebo nesplundrovat nákladové nádraží Žižkov, kde ministerstvo kultury už vydalo předběžné rozhodnutí, že je to místo hodné památkové ochrany a
Je to fascinující, že místní radnice se brání památkové ochraně na svém území prostě proto, že jsou tam silní developeři a prostě proto, že tam chtějí postavit zase nějaký nádherný, krásný, skleněný, moderní betonový palác, ze kterého by všichni měli určitě velkou radost. Tak ono to je asi hodně těžké změnit to. Pane Severo, vy jste také garant expertní skupiny pro boj proti korupci TOP 09. Abych byl politicky vyvážený, tak i vám řeknu, že zase, že by o této skupině bylo slyšet nějak jako výrazně, to taky při vší úctě. Tak popravdě řečeno, tahle ta skupina se utvořila v době, kdy tady byla iniciativa Americké obchodní komory a my jsme se rozhodli s ní také spolupracovat, takže v rámci TOPky tam bylo ustaveno několik lidí, kteří se podíleli na práci té expertní skupiny, které byly jak čeští, tak američtí zástupci. A musím říct, že ta práce byla dokončena před volbami a teď to, co říkal pan kolega Bratský, se promítlo do těch opatření vlády v rámci boje proti korupci. Ta naše skupina samozřejmě dává nějaké připomínky, ale abychom vystupovali samostatně se svými návrhy, to dost těžko lze, protože jsme-li v koalici, tak chceme prosadit ten návrh jako koaliční, nikoliv abychom střelili návrh, který ostatní skritizují, jen protože jsme ho neprojednali. Ale to není o tom, jestli... narážíte na to, co kritizoval zde přítomný pan ministr vnitra směrem k panu premiérovi, že pan premiér měl nějaké připomínky. Nebo to bylo jinak, pane ministře? Abych to uvedl na pravou míru, já musím opravdu objektivně uznat, že ta vládní strategie vznikla ve spolupráci vlastně všech ministerstev, které mají jakoukoliv možnost něco proti korupci dělat. I za spolupráci ministra financí, se kterým se povedlo domluvit ten kompromis, že policisté opět budou moci nahlížet do daňového řádu, což od první nemohou a říkají, že to je největší rána boji proti korupci, takže znovu bude možné specializovaný útvar, bude moci nalézt do daňového řízení, což je věc TOPky. Stejně tak Spravedlnost dělá celou legislativu, což je věc ODSky. Stejně tak MMR má spolugesci, máme ve vládní strategii úkol analýza whistleblowingu a ochrany těch, kteří oznamují, což je velmi pikantní, teď po kauze Michále, kde ve vládní strategii, která vznikla dávno předtím, říkáme, že ten, kdo oznámí korupční jednání, musí být chráněn, nesmí být propuštěn, musí požívat veškeré výhody. To, co říkáte, znamená, že už teď nad tím materiálem nejsou žádné rozmíšky, které ještě přednedávnem se zdály být? Je tam 5 bodů k dopracování, které budeme zítra řešit ve 12 po vládě, ale už na vládě jsme se dohodli na celkem přesných formací. Bude korunní svědek, velká novinka. Ministr vnitra Slovenské republiky mi říkal, že bez korunního svědka by nevyšetřili všechny velké slovenské kauzy posledních 20 let. A to už je jenom ve stádiu, že ministr, ještě nějaký korunní svědci se musí najít a já je vyzývám. Ale je to na úrovni toho, že ministr spravedlnosti zítra by měl říct přesnou formulaci, že soudce určuje, kdo může být korunním svědkem. Čili já potvrduji spolupráci, nechtěl jsem, aby to tady vyznělo, jakože jenom věci veřejné a nikdo jiný. Pozměsky od vás. Pane Severo, dokončete. Já dokončím. Já myslím, že v tom duchu se snažíme jednat, aby nebylo známo, kdo nejvíc křičel, ale aby bylo známo, na čem se koalice dohodla a co to s nimou prošlo. Protože mám pocit, že veřejnost už nezajímá, jestli to vykřikl politik A, B nebo C. Veřejnost už je natolik znechucená, že politiky hází do stejného pytle a jenom se ptá, tak kdy už něco uděláte. A je nám jedno, jestli udělat něco v opozice, koalice, hlavně, aby už to bylo. Mám pocit, že to znechucení je tak vysoké, že v mnohých místech, v mnohých krajích se setkáte i s tvrzením, vždyť je to jedno, jestli volíme ODS nebo ČSSD, protože se domluvili a to je na konto Petra Bratského. Ono to pak těžko lze lidem vysvětlovat, že se chce bojovat proti korupci, když v Ústí nad Labem prostě přijedete a tohle vám lidé říkají, jelikož to je praxe. Vy můžete mít dobrou vůli, můžete mít účast v komisích, ale ta praxe je prostě jiná. My se snažíme nekřičet a snažíme se nějakým způsobem dát najevo, že některými kroky se dá posunout ten problém dopředu. Jsme strana, která se snaží transparentně zveřejňovat dary, které dostane nikoliv až na konci roku. Říkáme to vždycky, když ten dar odsouhlasíme,
prověříme dárce, takže to je jedna z možností, kterou lze jít naproti tomu, aby ta veřejnost začala mít nějakou důvěru v to, že lze některé věci dělat jinak. Oni to, děkuju za odpověď, oni to říkají, to, co jste naznačil, určitě lidé nejenom v Ústeckém kraji, protože zrovna včera, nepletuli se, jste zveřejnil průzkum, podle kterého vyplývá, že drtivá většina obyvatel téhle země považuje korupci za vážný problém, v podstatě za trvalý problém, za téměř nevymítitelný problém, takže ono to opravdu asi není region od regionu, ale plošně v rámci celé republiky. Jaroslav, vy jste chtěl něco dát, já jsem vám stejně chtěl dát slovo, takže prosím doplňte a pak budu pokračovat svou otázku. Ne, já jsem chtěl jenom říct, já prostě vám nevěřím, vážení politici, že to myslíte vážně. Já si prostě myslím, že je to jenom zase oblubování lidí, voličů. A jestli prostě neděláte něco konkrétního, aby vám bylo vidět, já vím, že dnes máte třeba krátký mandát ještě, ale prostě tu velkou rybu máte okolo sebe. Já vám, pane ministře vnitra, budu věřit, až prostě přijdete s tím, že se vyšetřil případ Romana Janouška, vlivného podnikatele, který si ulíval 100 miliony korun prostě do zahraničí ve Švýcarsku a tady české úřady dělají jakoby nic a vy taky s tím člověkem znáte. Mě by hrozně zajímal váš přístup, jestli dáte zelenou k těmhletěm akcím. Třeba z vody se můžeme vybrat další lidi k motři, kteří tady vládnou a za kterýma se tak jako okolo nich tancuje. Pan premiér Topolánek si s nima nevěděl rady, pan Nečas jako si to tak řídí, tak aby mohl vládnout, to znamená, že do nich říznout úplně nemůže. A chtěl jsem ještě říct, je třeba případ pana Řebíčka, vážený pane Bratský. To je třeba pro mě novodobý šlouf ty scény politické. Děkuji, Jaroslave, za ostrá, jasná slova. Ano, byl jste vy za nám slovo, Já jenom chtěl jsem Jaroslava napomenout, že není konkrétní, ale on v zápětí, aniž bych to začal, tak se sumíroval několik konkrétních případů, takže děkuju za to. Pane ministře, vy jste byl vyzván, tak prosím. Já jsem byl vyzván, říkáte, nemyslíte to vážně, tak za prvé, já jsem šel do politiky jenom kvůli tomu, abych zjistil, jestli to jde zastavit nebo nejde. Nic jiného mě nezajímá. Netrápil bych se. Je to opravdu 16 hodin denně, jasné, že to nejde. A je to můj osobní, ano, a je to můj osobní pokus, jestli to jde nebo nejde. Já také psal knihy, pane Kmenta, a také tu knihu napíšu. A jestli opravdu zjistím, že to nejde, tak nevím, kdo pak půjde k volbám, jo. Ale rozhodně si píšu poznámky. Zatím věřím, že to jde. Je mi úplně jedno, kdo bude odsouzen, pokud proti němu bude evidence. A vy dobře víte, že já jako ministr vnitra nesmím dávat žádné svolení k žádnému vyšetřování. Já se o to dokonce ani nesmím zajímat. Já teď smím vědět méně než novinář. Kdyby mě kamarádi novináři občas něco neřekli, tak já jako ministr vnitra opravdu nesmím nic vědět. Ale jediné, co říkám policistům od prvního dne nástupu, jestli bude jakýkoliv politický tlak na kohokoliv z vás, chci to vědět vy a policejní prezident. A bude veliký skandál. A dodnes, mimochodem, dneska za mnou přišel člověk, že se mě jistí vlivní policisté ptají, že by chtěli vyšetřovat jeden velmi významný případ. A jestli opravdu jim v tom nebudu bránit. Jako takhle myslí policisti, protože oni mají 20 let praxe, tedy ti, kteří něco vyšetřovali, dostali přes prsty. A oni musí získat základní důvěru, že vyšetřovat velkou kauzu neznamená konec jejich kariéry. Takže můj vzkaz byl nejen, že to podporuji, byť nesmím vědět, o co jde, ale chci hlášení, pokud by někdo zkusil spolit.